Natáhnu. Ano, pojď, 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 těžký to máš. To je ono. Ano. Zalep to. Ahoj lidi, já jsem Bára a vítám vás u dnešního videa, ve kterém se chci dneska ohlídnout za mojí dosavadní fotbalovou kariérou. No a budu moc ráda, když se ke mně přidáte. OK, pojďme na to. S fotbalem jsem začínala, když mi bylo asi 8 let a přivedl mě k tomu hlavně můj děda. Začala jsem chodit na tréninky u nás na vesnici s klukama, odkud jsem po nějakém čase přešla do plzeňské Viktorky k dívčímu fotbalu. Hrála jsem v poli i jsem chytala, ale přišla jsem na to, že v bráně mi to sedí nejvíc. Tak třeba tohle je fotka z mýho úplně prvního odchytaného zápasu. Byli jsme strašně dobrý a vyhrávali jsme, co se dalo. A skoro nebyl víkend, kdyby jsme měli volno, pořád jsme byli na zápasech nebo na turnajích. A skoro bych už zapomněla, že jsem byla jednu dobu kápo. Ve Viktorce jsem vlastně vyrůstala. Prošla jsem od přípravky až po Ačko. No a když mi bylo 17 let, přestoupila jsem do pražské Slávie, což byl zatím největší zlom v mojí fotbalové kariéře, ale celkově i v životě. Stěhovala jsem se do Prahy a zvykala jsem si na nový život. Tím začala moje nová etapa, ale na Plzeň strašně ráda vzpomínám. Teď poslední 4 roky ve Slavii zažívám úplně to nejlepší, co tady v Česku v ženském fotbale je. Během 4 sezon 3 tituly a 4. na dosah. Každý rok jsme se tím pádem dostali do Ligy mistrů a to je teprve fotbalový zážitek. Hned první rok, co jsem byla ve Slavii, jsme hráli proti Barceloně. Sice jsme nepostoupili, ale bylo to poprvé, co jsem se zachytala v tak velkém zápase. Navíc přišlo do Edenu skoro 5000 lidí. Což je na naše poměry obrovský číslo. Během těchto 4 sezon jsme hráli s největšíma evropskýma klubama, jako je Brøndby Kodaň, Rosengard nebo třeba Olympique Lyon, do kterého jsem 2 roky nazpátek řešila i nabídku, ale v té době jsem ještě nebyla ready na to jít do zahraničí. Každopádně to byla fakt velká věc a motivovalo mě to v tom, že se chci pořád zlepšovat, abych v budoucnu mohla v nějakým takhle velkým klubu hrát. Tak třeba někdy. Za měsíc nás čeká čtvrtfinále Ligy mistrů. Čtvrtfinále Ligy mistrů. Budeme hrát proti německému Wolfsburgu, který vedou jejich Bundesligu. Dostat se takhle daleko v soutěži, jako je tahle, lidi, věřte mi, to je splněný fotbalový sen. No a v krátkosti ještě k nároďáku. V reprezentaci jsem prošla od U15 až do Ačka, kde teď chytám jako jednička a momentálně bojujeme o postup na mistrovství světa. Být v nároďáku a reprezentovat svoji zemi v tom, co milujete. Jen si to zkuste představit. Fotbal hraju už 14 let. Sice rukama, ale to nechme stranou. 14 let. To je 5113 dní. Z toho jsem strávila přibližně 6300 hodin jenom na hřišti. To je 262 dní. Odehrála jsem asi 850 zápasů. Navštívila jsem 29 zemí. Poznala jsem spoustu skvělých lidí a můžu upřímně říct, že si žiju svůj sen. Ale nemyslete si, vždycky to není tak růžový. Byly doby, kdy jsem se na to chtěla, vy víte co. Někdy toho máte už plný zuby. Někdy toho musíte obětovat až moc, abyste dosáhli toho, co chcete. Je to jen o prioritách. Taky jsem líná. A taky se mi někdy nechce. Ale když něco chceš,
Nestačí si to jenom přát nebo tomu věřit. Musíš proto něco dělat. Musíš se k tomu propracovat. To dělá ten rozdíl. Takhle vzniká úspěch. Dělejte, co vás baví. Zlepšujte se v tom každý den. Plňte si svůj sen, ať už je to cokoliv, jděte do toho po hlavě. Protože prostě jenom jeden život, přátelé. Jen jeden život.